Takže čau! Já jsem tu sama zatím, za chvíli přijdou holky, možná jenom Verča, kterou jste viděli v minulém videu. A budeme točit takhle s těmahle kartičkama z Penny. No a budeme prostě hádat a každá si bude svoje body zapisovat na papír. A no, to je asi všechno. Ne. Jo, a ta druhá holka se jmenuje Sára. No. A je taky taková jako my. Prostě se pořád směje a nemůže s tím přestat. Jo. A tady ty kartičky si rozdělíme na 3 části. Nějak prostě, asi nějak takhle, prostě tak, asi tak. No a budeme si zapisovat body na papír, když to uhodneme, máme bod, a když ne, tak nemáme bod, to je asi jasný, ne? No, je. Tak, tady je náš maskot za námi. Jo? Možná ho někdy dáme někam jinam, protože nevím, kam ho dát. Tady na zdi prostě to nejde. No a dneska teda budeme točit to videjko. Ty 2 videjka dám k sobě. A prostě čau! Čau, jsme zase tady a budeme hrát hru, jak jsem vám už řekla. No a nemáme papír. Ale nemáme Sárku. Sárka nemůže přijít, takže vám dám mezi tady ty 2 videa prostě fotku její a někdy příště přijde. Doufáme, že přijde, jinak pořád lídá bráchu. Teďka. Tak jdeme hrát. Nemáme papír. Dej mi to. Tak jo. Mi spadla. Jedna spadla sem. A my. No to a. Tak tady máme každá papír. Aha. No. Obrázek ode mě, no. No, takže tady si to položíme. Já to tam zatím napíšu. Tak jo. Tady máš papír. A mám tady papír. Tak jo, tak já to položím sem. Tak já začínám, jo? Ne. Tak jo, jak se jmenuje zařízení ke zvýšení hladiny vodního toku, které umožňuje převést plavidla mezi horní a dolní hladinou? A. Vodní výtah, B. Zdy, mádlo, C. Napouštědlo. B. Správně. Teď já. Mám něco těžkýho. Takže. Výstavní expozice Bubákov a Poháčkov jsou na zámku. Za A počten, za B Opočno, za C Ratibořice. Máš tam A, B, C. A, B, C. No řekni. Tak já nevím. Třeba B. Špatně, je to A. Teď ty.
Čertí školu, muzeum čarodejnic. Velká akvária se sladkovodními rybami a tak dále. Objevíme na A. Hradě Štramberk, B. Hradě Sovinec, C. Slezsko-Ostravském hradě. C. Dobrý? Jo. To víš, já všude byla, všechno znám, všechno vím. A já tě nesnáším. Teď já. Archeologie a věda. Studující minulé lidské společnosti, za B. Studující mikroorganismy, za C. Studující evoluci mozku. A B, C. C. Smůla je to A. To přečti sama. Vidíte? Musíš ukázat taky odpovědi. Jo, jde. Víte tam něco? A, no, prostě A. Tak jo, teďka já. Hrad Špilberk v minulosti sloužil jako za A vězení, za B nemocnice, C obchodní dům. Vězení. Já tuhle odpověď četla. Víš, já už jsem připravila všechno. Jsem si to včera přečetla. Normální. A to ona je ještě blbější než já. Prostě víte co? Určitě, ne, to už jsme měli včera, víš. Až dostanu vysvětlení, Víte, tak či- vám ho ukážu, jasný? Víte, čím se proslavilo město Sušice? Za A. Výrobu automobilů, za B. Syrizace mobilních telefonů. A. Automobilů. No. B. B. Syrek, když jsme to včera měli. A Ale- jo, co? Ale ukážu vám, Verčino, i moje vysvědčení. Takže, jako... Budu mít trojky. No a já asi samý. Ups. To je blbá. Tak jo, další otázka. Které náčiní nepotřebuje ke své práci kovář? Za A kladivo, za B měch, za C kovadlinu, za D podkovu. To by i zade, jo. Hm? To mi teda ukáž. Aha, za B. Ha, jo, za D. K kovářskému náčiní potřebuje podkovu, aby mu to mohl. Nepotřebuje. No jako, ale měl by. Já to jako pochopil, tak to je jedno. Tak, prostě ne podkovu. Jo, prostě už dělej. 3. Na zámku Kidžvart můžete vidět mumii Tutanchamona, za B Thutmose, za C Amona. Jo, Co? tak, říkám to. Ty jsi říkal B. Říkám co? B. A ty jsi mi tam koukala, šmudlíku. D. Jsem říkala D, no, tak nic. No, ty tam nebylo. No právě. Tak jo, teďka to bude. Těžký, no jo, už se takový výraz. Sklářská huť Jakub byla založena v roce za A 1696, za B 1796, za C 1896. B. Jo? A konečně si stoupni, jo? Jdu. Já už se na to normálně... Vykašlu. Vydávám. Vyjméďu. Ve Studánce byla založena vagonka již v roce 1900. A to Adolfem Studeným, za B Adolfem Schustalem, za C Adolfem Vagonem. Vagonem. A. Nebo. Tak jo. Aha, tohle to vím. To vím, co je.
Horní nádrž elektrárny Dlouhé Stráně se nachází na hoře Mravenečník, Bradavičník, Popelečník. Mravenečník. Evelyn ti říkal, že skoro všechno vím. Kromě češtiny, matiky a angličtiny. No, teď já. Už poslední otázka. Košíkařské muzeum v Moskvicích Slížanech bylo založeno v roce 1936, 1956 nebo 1976. Co? Ne, a. Takže nashledanou. No tak do příštího videa. Bude téma zvířata. Jo, děkuju. Čau, já jdu na záchod. Takže příští video bude téma zvířata. Pod příští video nám pište prostě otázky, na které máme odpovídat a každá budeme odpovědět na nějakou otázku. Tak prosím, pište komentáře. Vím, že nemáme moc odběratelů, prostě víte co. No tak prostě pište hodně komentáře. Ještě možná... No prostě komentáře, jasný? A když nebudou komentáře, tak nebude ani video. Ahoj. Za Verču se loučím taky. Ahoj.